Vážení přátelé, vítejte u asi té nejlepší série, co nás dneska bude čekat. Esuba a Srdce nehasnou, to jsou dva týmy, které teďka změří svoje síly. Ahoj Honzo, já tady vítám Kangeho, který se mnou bude komentovat tuhletu krásnou a nejlepší sérii. Co si o tom myslíš? Upřímně si myslím, že Esuba je tady ten tým, co má hodně natrénováno, jsou tady takový ty favoriti, co pořád vyhrávají, to mečer, snad si nepamatuju, že ho nikdy nevyhráli, mají samozřejmě Tomáše jako kouče, ale na druhé straně je tady jeden takový speciální hráč, který už je víceméně mistr Evropy. Je to asi nejkvalitnější hráč, který ho tady máme. Jsme se domluvili s Bronkem, že mu nebudeme říkat mistr Evropy, že mu budeme říkat jako mistr European Masters. Protože přece jenom mistr Evropy, když jsou tady G2, tak je to takový jako... Pravda. Asi to není úplně fair vůči nim, byť teda je to samozřejmě náš odchovanec a máme ho rádi. Esuba s poměrně zajímavými bany LeBlanc, Renekton a Tristana na Blue Side a Srdce nehasnou volí pro sebe Red Side, museli zabanovat Pantheona, pochopitelně dalšími bany je Gragas a Zaya. Přestože je otevřená Kai'Sa, tak Esuba jde do first picku na Syndru. No a Syndra se dá flexovat jak na midlane, tak právě na botlane. Ale my víme, že Karze je třeba hráč, který když právě v European Masters proti němu byla Syndra, že se nebál piknout Eka na bot, což víceméně bylo takový zajímavý pick, ale samozřejmě Eko je do Syndry dobrý a ono dokáže hrát i na tom botu. A samozřejmě open je pořád Qiyana a Kai'Sa a oba týmy volí nějaký ten flex pick právě třeba v podobě té Akali, která se flexuje na midlane i na top lane. A další Nautilus. V momentě, kdy ta Kai'Sa je pořád open, evidentně na ní týmy vůbec nedávají prioritu, přestože Srdce nehasnou je čistě marksman-centrický tým, nebo jako není čistě marksman-centrický, ono i Make It, i Morči měli svoje světlé momenty v té předcházející sérii, ale bylo jasné, kdo to tam vede a okolo koho se tam hraje. Přesto teď Esuba má možnost vzít tohoto marksmana. Tady je Leona a to by dávalo naznačit, že Kai'Sa přijde k Leoně na bottom lane, jako ta velice, velice silná kombinace. No ale musíš taky říct, že Nautilus je taky flex pick a může samozřejmě jít taky na midlane. Tady je ta Kai'Sa. Když tam ukazuje do NB, open je třeba ještě Ryze a mě zajímá, co tady třeba Karze vytáhne. No teď už ví, že Syndra bude samozřejmě na midlane pro randoma a Kai'Sa půjde na botlane. Tudíž bych se vůbec nedivil pro nějakého toho marksmana právě teď locknout. Ještě je samozřejmě jako možnost, je tam třeba Varus, kterýho jsme mohli vidět, ale ten se samozřejmě hraje spíš s tím Tahmkenčem, protože je to imobilní marksman. Ono to stejný platí třeba pro Ashe. Ale samozřejmě je to Karzy, ten se tady může vytáhnout prakticky cokoliv. No ale oni volí radši jungle a je to Kha'Zix. Takže, ok, to je dost zajímavý, Kha'Zix pro Lipánka, byť hraje do Leony a do Syndry, což se jako troufám tvrdit, že není úplně jednoduchý proti tomuhle hrát Kha'Zixe, ale jestli je tam snaha hrát okolo Akali třeba na sidelince, tak to společně s Kha'Zixem může fungovat velice, velice dobře. 6 sekund. Samozřejmě zbývá do začátku druhé banovací fáze, respektive do konce začátku. Trošku zamotal. Padá ban na Lee Sina proti Ikimu, jeden z jeho velkých piků, se kterými už historicky slavil úspěch. Další z nich by mohl být třeba ten Gragas, který už je zabanovaný, ale i spousta dalších hrdinů dobrých, jak v early game, tak let's. Jak, ale čekám, že Lee Sin třeba je dobrý specificky do toho Kha'Zixe. No, podle mě by teď měl přijít ban na tu Qiyanu, která je pořád open a samozřejmě se dá hrát i na top lane a ještě v jungli. Tudíž tady je to víceméně takový asi must ban, je to jeden z těch nejsilnějších čempionů, který na Worlds máme, samozřejmě společně s Akali, s Pantheonem, který je víceméně 100% ban rate. No, ale přichází Elise, takže Qiyana je open. Teda nevím, jestli si ji chcou třeba piknout, poslat Akali na top, Qiyanu poslat na midlane, já nevím, jestli Make It hraje. No, Draven proti Karzimu jde do banu. Oni podle mě šetří last pick pro Karzio, aby vytáhl nějakou hodně zajímavou jako šilenost, věc. Jo? No. A nebo pickne prostě něco jako je Lucian, ale bude to prostě divný. No to bych si asi typnul spíš. Karzi teda nemá toho Dravena, nevím jestli tam úplně byl setup od Srdce nehasnul pro to, aby hráli Dravena, já bych řekl, že spíš úplně ne, každopádně oni fakt nechávají poslední pick pro Karziho. Bacha, to ještě může být Irelia na botlane. Okay. Se taky hrála jednu dobu, ale pochybuju, že to nemyslím si, zvlášť do Kai'Sy Leony, to podle mě není vůbec dobrý. Osoba teda teď musí uzavřít svoji kompozici. Tady padá Rek'Sai, k tomu bude Gangplank pro Vondra. Nebo... Gangplank nebo nějaká frontline. Teďka se nám začíná vracet zpátky double frontline, ale pořád jsme na 9.19, pořád jsme na Volt Speči, kde je ten strašně silný Conqueror.
A tankové obecně nejsou zas tak silní tož, ale úplně neplatí pro Siona tady, ale to GP, kterým si mluvil, to dává daleko větší smysl i vzhledem k tomu, jak hraje Vondro, jaký je jeho herní styl, i vzhledem k tomu, co je Esuba zvyklá brát pro sebe na, řekněme, weak linku na topside. Tak to je právě ten Gangplank. No a ještě Open je Kayla, kterou hrál třeba tedy s SKT na botlane. Třeba s Nautilusama nebo třeba Cassiopeia, protože máš tam double AD, máš tam Kha'Zix'e s Irelia. Takže nějaký AP mage nebo něco takového na botlane tady úplně, bude úplně v pohodě. A Karzy pro sebe bude volit Veigara. Ezreala. Tak nakonec je to Ezreal pro Karzyho. No, jo, já jsem s tímhletím spokojený, my jsme se už o Karzymu Ezrealovi bavili s Bronkem předtím, že to není úplně typický hrdina, který vyhrává linku, je to hrdina, který vyhrává spíš skrz to, že přefarmí a rychleji dojde na svoje dva itemy, kde pak má padospike, což platí i třeba proti Kaize. No a samozřejmě nebude umírat, protože evidentně priorita Esuby jde totálně do botside, to už dává napovědět pick Gangplanka na top lane, jakožto hrdinu, který jenom safe farmí a dává globální ultimátky. No a mně se tady ale líbí hlavně ten draft od srdce nehasnou, jsou tam hodně zajímavý picky, hodně třeba Kha'Zix, který může hodně lehce snowballovat tu hru. A nakonec ještě tým srdce nehasnou swapujou, posílej Morčáka na Irelku, Makita na Akali, tam ještě šetřili úplně do poslední vteřiny. A rozhodně se na to těšit, je dost možný, že tohle budou klidně tři zápasy, jo, že to nebude nějaký 2-0, který jsme tady viděli docela dost dneska, protože přeci jenom máme tady dva hodně silný celky, a dva ne zas tak favorizované celky, ale jsme se už dneska mohli aj utvrdit právě v těch hrách. A najednou se nám setkávají ty dva nejlepší, ty dva, který tady očekáváme v tom zítřejším. No nejlepší, papírově nejlepší, zatím bodově, jako whatever. Zatím i bodově, ne? Uvidíme, asi jo, uvidíme poté, samozřejmě zítra, až se nám uzavře po ještě dvou BO3kách, které vlastně budou zítra, řekněme dopoledne, potom nás bude čekat odpoledně finále a v neděli zápas o třetí místo a finále Worlds mimochodem, což je asi taky docela zajímavé. Je to tak? Na to si ale musíme ještě počkat teď. Poměrně zajímavá série Esuba a srdce nehasnou. My už jdeme pomalinku na Summoners Rift a může tady začít ta večerní přehlídka dvou asi zatím nejlepších týmů, které jsme na mečer viděli. No. Tak, do hory zatím ještě nejdeme. Jo, tak jdeme. Jdeme. Ale jdeme. No, jo. Jdeme. Tak no, jo. Doufám, že nás někdo přepne do hory. Jdeme do hry. Vyrušíme to hnedka, takže dobře. Nejdeme do hry, nejdeme do hry, ale stejně. Ten moment, když jsi to řekl, tak jsme do hry ještě šli, ale teď už nejdeme. Stejně pauza. Ale teď už to nakousnu, v neděli nás třeba čeká to Worlds finále, kde máme opět evropské zástupce, ale tentokrát vypadají mnohem silněji, než třeba minulý rok, třeba jak vypadali Fnatic. Tentokrát jsou to G2, který jsou schopní, který mají asi nejlepší mid-game, na kterou jsem kdy viděl, mohli to právě ukázat. V tom pro někoho už finále proti SKT, přehodně hráčů říkalo a i lidí, i analytiků, tohle je pro nás finále SKT proti G2. A ty zápasy tam vypadaly někdy docela blbě pro G2, asi dva zápasy z těch tří, co vyhráli, tak museli comebackovat. Tak oni pořád tady dávali objektivy, byli behind na goldy, ale byli v pohodě na tempo, to si jako nemyslím, že vypadali blbě. Ale hráli hodně dobrou midgame, právě o tom tady mluvím, mají tu nejlepší midgame, takže i když nějaký zápasy pro ně nevypadaly úplně nejlíp z začátku hry, třeba něco málo ztratili, tak nakonec si dokázali sebrat to vítězství. A byly to hodně individuální kvality, zkušenosti a celkově, jak jsou schopni hrát. A já si myslím, že třeba srdce nehasnou, jsou takový tým, který má taky ty individuální kvality. A oni nemají třeba tolik nahráno, nemají vůbec nic naskrimováno, co jsem tak pochopil. A takže to tady bude vážně o tom, jak třeba bude hrát Karzy, jak bude hrát Lipánek na svém Kha'Zixovi. A samozřejmě i solo lindři, protože Makeit tady ukazuje, že je hodně kvalitní, že dokáže hrát třeba tu LeBlanc, tu minulou hru totálně zničil Team Brut. A myslím si, že dokáže zahrát, je taky, má spoustu zkušeností, hraje v zahraničí, už více na tu českou scénu se vrací jenom na nějaký ty lanky. Ale s Lipánkem to mají taky spolu už něco málo nahraného a zažitého. A na druhé straně je to Random s Jakeym, kteří tady patří k tomu nejlepšímu mid jungle duo, který jsme tady za poslední dobu měli. Tak jo, přátelé, jsme na Summoners Riftu, srdce nehasnou a tým Esuba. Oba dva, řekněme, ti největší favorité na vítězství. Vondro dává Morčemu docela kouři. No to kouká Morče, tady z 200 životy utíká, se 100 životy utíká pod vlastní turet. To není vůbec, ale vůbec dobrý začátek pro top lanera týmu srdce nehasnou. Ještě tady máme nějakou slideshow, ale to se nám snad brzo vyřeší, protože my chceme vidět to nejkvalitnější League of Legends. No, my jsme tam úplně neviděli tu první minutu. A už jsem viděl víceméně Morčáka na polovině životech, takže nevím, co se tam přesně stalo. Ale
jak už asi většina lidí ví, tak Vondroy, když se přijede na lanku, tak je totální beast. Dokáže svůj tým hodně potát, takže i s ním se tady musí počítat. Ale historicky, jeden z mála top lanerů, co s ním udrží krok a neprohrávají proti němu linku, je právě Murče. Takže samozřejmě já jsem hodně zvědavý, jak to tady bude vypadat. A solo linky jsou samozřejmě taky hodně důležitý, i když právě Karze je tady ta hvězda svého týmu. A zajímá třeba Lipanku v pátink, jestli bude chtít v early chodit na tu bot lane. Jejky volí Hail of Blades na Rek'Sai, což je takový ten hodně silný early game jungler. A samozřejmě ta runa mu ještě přidává úplně brutální attack speed steroid a tu možnost fightit v brzké fázi hry. No, Morče zatím nemá to prajo na tomto půl a Jakey no, přichází na dive. Jakey přichází na dive na Morčeho, okamžitě po něm flashuje Morče, ale docela dobře vyflashoval zpátky a Vondro teď má 200 životů. Jakey mu tankoval turret, ten dostává executa. Vondro! Vondro umřel na turret agro, Morče bere pro sebe jeden kill a mohli to být i dva. No a Jakey tady umírá, to je strašně velký info pro tým srdce nejasno. Ale udusil koláčkem. Ale oni teďka ví, že Jakey více nebyl ve své topside a že neměl třeba svůj blue buff ještě, navíc, že tam umřel, protože ztratil spoustu času. A hlavně je to ještě k tomu first blood pro právě pro Toma, ten si hnedka kupuje. Ale tady Lipánek, vidíme, jestli random má svoje ečko, jestli na to má vůbec manu, okamžitě tady přichází první kvéčko od Lipánka. Ještě tam bude další, Jakey tady je a Lipánek to musí otáčet zpátky. Celá solidní gang, vidět to stálo spoustu životů, tak to není zas taková velká ztráta. Jakey musel přispěchat s levelem 3 na midlane, potom co dostává execute na topu. Ale tak potřeba, ztrácí další čas. No ale je potřeba říct, že random forcnul svůj heal a make it hraje teleport, když on může zapušovat, vrátit se zpátky pomocí svýho teleportu na tu linku a random tady ztrácí ten svůj combat summoner a teleport právě nehraje. Takže docela dobrá a proaktivní hra zatím, právě třeba od Lipánka. No, Karzy už bude backovat, myslím si, že si bude pro ten Sheen. No, ten tam má, Týrka. No to kašle, nechává si ale teleport. A ona se Týrka stakuje docela rychle. Jo, je to klasika od Ezreala, vždycky kupovat napřed Sheen. A on savuje TP, aby v momentě, kdy se na tu Týrku nafarmí, aby si s ní mohl naportit zpátky. Případně na nějakého mid-game fightu, od srdce nejasnou, taky mohla být docela dobrá volba. Karzy nemusí používat svůj teleport, ale myslím si, že Sedinox na tom bude stejně, že Sedinox, podívej se, už jde pěšky na linku. A oba dva marksmeni se rozhodli si svoje TP pro sebe ponechat. No a Jakey se tam rozhodnul pro nějaký linking na top lane. A uvidíme, jestli to vyjde. Tam bude asi spatřený tím minionem. Já úplně nevím, jestli tam ten minion má. No ještě nepřišel ping, takže myslím si, že nebyl spatřený. Mondro teďka minion nezabije, teďka zabije dalšího. Lipanek je ale taky poblíž. To si nemyslím, že je vůbec dobrý. Já si ani nemyslím, že Morče by tady byl schopný kontestit miniony. No on hlavně Rufus předtím zavardil tu botside. On čeká na countergang. Lipánek čeká na countergang. Vondro tady ale hodně agresivně, hodně agresivně dává si tady barel. Ten asi proknel. Lipánek ho chase úplně pryč. Jakey mezi tím šel do báze. Tohle to není vůbec dobrý díky produkci, že to vrátila zpátky. Morče chase Vondra dál i make it. Tady jde. Nevím, jestli úplně bude mít možnost přes všechny svoje spely, který má k dispozici dostat se najednou přes celou obrazovku a tak se i děje. Další kill padá Vondro. Najednou jde na 0-2-0. Nákup Kalu mu vůbec nepomůže. A topside, srdce nehasnou, teď o hodně silnější. Já mám pocit, že jsem dal Vondrovi takovou tu caster curse. Řekl jsem, že je na lance beast. Ale fightíme na botlane, Ta pasivka od Kaisi ale nebude proknutá na Rufuse. Ten si úplně v pohodě odkráčí zpátky. No, tady Jakey bude opět spatřen na Vardě, ale bacha, tam přichází i random. On se pokusí ve čtyřech. Ve čtyřech bude Esuba zkoušet divenout Karzio. Ten ale dobře tuší a navíc hraje Ezreala. To je champion, který je přímo dělaný na to, aby absorboval tlak nepřátelského týmu na botlane. A to se Karzy mu daří, ten prostě jenom odskočil přes svůj Arcane Shift pryč, nestalo ho to ani flash, to si myslím, že je velice, velice laciné. Hele, další trefený Zenith Blade, tentokrát na Rufuse. Rufus ale půjde zpátky, tíká na něm Ignite, on musí flashovat pryč. Ještě Sidinox si naflashuje dopředu pro jeden basic attack a Karzy z toho nevyčejsme nic zpátky, takže dobrá akce. Tentokrát 2v2 získává Esuba pro sebe kill. Ale Sidinox hodně pěkně na flashování, na něm tíkal ten Ignite, tady to Rufus trochu přehnal. Šel dovnitř, víceméně. Trochu navíc, přece jenom Ezreal je čempion, který těží z těch dlouhých teamfightů, z toho, že má třeba ty 2-3 itemy. No a to je přesně to, co Kai'Sa s Leonou nedělá, že jo, dlouhý teamfighty. Právě. Tě loknou a dají ti izolovaný kvěčko a ty chcípneš a no. Ezreal to zase právě proto tolik říkám, netáhne. Že se divím, že pro ten engage šel. Mm-hmm. A mě Lipánek nebyl poblíž.
A líbí se mi, jak hraje Mekit proti randomovi. Hrát proti randomově Sindře není žádná sranda, ale Mekit se zatím drží velice, velice dobře. Teď jsem to možná trošku zakřikl, protože chytil dvě kvěčka po sobě a odskakuje pryč. On se ale vyhýluje přes free footwork. Mekit bude v pořádku, získal pro sebe jeden kill navíc. Díky akci na to plane. Ale oba týmy se tady snaží o co nejvíc proaktivní tu early game, jde to hodně poznat a opět to bude pokus o dive, ale tady už je random spatřený na Vardě. No a podívejte se, co dělá Karzy s Rufusem. Tohle to je úplně exkluzivní ukázka, jak hrát slabou stranu mapy. Karzy s Rufusem se prostě stahují zpátky, nedávají žádnou možnost randomovi společně s Jakim je divenout. Vrací se, sice tam padají pláty, ano, je tam 10 CS navíc pro Syrinoxe. To je všechno pravda, ale třeba to teď randoma bude stát život. Ten jde docela greedy cestou. Lipánek po něm okamžitě skáče, random už nemá svoje Ečko. Uvidíme, jestli Mekit půjde dopředu. Lipánek dokonce flashuje a Mekit mu tankuje věž. A myslím si, že tady se oba dva zachrání. Vondro nemá jak se do toho dostat, ale to má změnit. Jejky ten okamžitě skáče svojí ultimátkou po Mekitovi a i Vondro. Tady přisype pár dolarů do svého ruksaku. A tohle to se o sobě povedlo otočit. Byť tady random umírá, ale to není zas tak velký problém. Přichází hodně pěkný Roman, další fight Rufus. Vypadá to, že by měl zase zemřít. Syrinox okamžitě skáče dopředu. A hned jak jsem Karziho s Rufusem pochválil, tak Rufus umírá po druhé. No, Rufus se tady trochu zapomíná na tom botu. Hraje do Leony, která má víceméně 3 crowd kontroly, když počítám i ultimátku. A opět umírá. A Karziho to bude stát další pláty. A mně se líbí, že prostě Esuba už dvakrát se pokusila o ten foreman dive na bot. A i když to stojí samozřejmě... A vždycky získali jenom... dva ve dvojce, že jo, potom. No jo, ale získávají tam pláty, získávají nějakou farmu navíc. A víceméně se snaží co nejvíc loknout právě Karziho. No, takhle, Karzy samozřejmě neumírá, ale srdce nehasnou, nezískávají nic extra z toho diveu. Z toho, že Jakey a Random šli na bot lane dvakrát a byť tam nic nezískali, tak srdce nehasnou, z toho nezískali... Nic na druhé straně mapy. Nezískali žádný crossmap play, nezískali nic extra pro Morčeho. Na začátku se tam povedla nějaká 2v2, ale od té doby Esuba šla dvakrát divenout botlane a nic extra navíc se nestalo. Lipánek teďka bere pro sebe draka, tak to by možná mohlo něco změnit. No ale bohužel, pro ně je to jenom Cloud Drake. A Cloud Drake je dobrý, no. No je dobrý, ale mohlo to být třeba Infernal, mohlo to být Mountain. A Jakey tady číhá na Mekita. A Mekit skáče dopředu, to je možná velká chyba. Mekit teďka musí se svým účkem jít skrz randoma, no a na něj si naflešuje Jakey. A sebere si pro sebe velice, velice jednoduchý kill, trušet barážem, tam nic nezmění. A je velmi pěkný knock-up od Jakey, on se tam počkal na ten šrák, ale vyleze z toho šraudu. Pokusí se randomovi dát další all-in a bohužel to nevychází. Přichází Penge na toho topside Scuttlera, toho si Jakey pro sebe zajistí úplně v pohodě. No, najednou Esuba. Myslím si, že Jakey dává Lipánkovi zatím docela školu. Jako jo, on hraje asi junglera, který je v early game o něco silnější. Dává tu sílu taky pocítit. Na cooldown flashe, vždycky po někom flashne a hrozně ho tam zničí, zmlátí, zmasí. A Lipánek se tomu v téhle fázi hry určitě rovnat nemůže. On samozřejmě tam našel klna randoma, když random byl izolovaný, respektive byl pod věží, ale byl pro Kha'Zixe isolated. Ale jinak toho Kha'Zix v téhle fázi hry o mnoho víc nenabízí. Než jenom ten obrovský damage, ten je ti ale k ničemu, když nemáš kontrolu mapy. To určitě je pravda. A hlavně jde o to, abys tam měl ten isolation, aby ten target nestál třeba mezi minionama. Nebo vedle nějakého svého spojence. Rufus sice stojí na kontrolovat, já si myslím, že tady úplně pro nějaký all-in na tom botu stejně jít nemůžou. Že musí hrát safe. No, to pověs Rufusovu skóre. Tady má v tenhle moment 0-2-0. No, ale Lipánek tam skočil přes zeď, takže oni tam mají toho Scuttlera. Jenom on se fakt drží u té zdi, aby ho ta vize vůbec nespatřila. Snaží se pro sebe vzít tenhle objektiv úplně free. A toho taky dostane. Jakey sam bere Grompa v botside a opět tam se tam budou pokoušet o ten foreman dive. Už po třetí. A tohle se už by mohlo i být. No otázka je, co na to srdce nehasnou. Ty získávají Rift z Heralda, tady ale odchycený Rufus. Ten je tady obětován. Docela dobrá trušil baráž Vasketyla na poslední chvíli vyflashovali. Tady Mekit, ten se snaží zabít Jakeyho, to se daří, to je shutdown. Na Rek'Sai. A tahle ta situace skončila tradem, ale jsou tam další pláty. Je tam ale ten Rift z Herald, který je teďka popnutý na Morčeho straně mapy. Tohle to už je o něco málo lepší, tady oba dva týmy. Respektive bych řekl, že i srdce nehasnou, tohle to zahráli o poznání lépe než v těch předcházejících dvou případech. Za prvé získali trade na botside, za druhé tady vykástili Dead Heralda, kterého předtím sebral Lipánek.
A Immortče pro sebe bere nějaké ty pláty. Takže já bych se nedíval, kdyby se tady třeba Lipánek pokusil o něco víc. Pořád je tam ale nějaká ta tisícovka navíc pro Esovu. Hlavně berou first break goldy. A Karzy zabil Leonu, nějak, nevím jak. Oni podle mě šli pro tu turetu. No já si myslím, že Karzy tady může jít dopředu, už mu tady jde Rufus, Syrinox už to tuší a stahuje zpátky své křídílka. No, Rufus nemá svoji ultimátku, Syrinox svoji má i flash, takže si myslím, že tady si to dokáže pohlídat a neumře. No, zatím oba týmy docela hodně vyrovnaná hra. A není to tak, že by oba týmy hráli safe, hráli nějaký brutální makro, čekat půl hodiny na nějakou play. Ale Make It podožoval všechny spely randomovi. To je taky docela škola. Make It dokonce se svým účkem jde dopředu, random okamžitě popuje heal, tady je kvéčko od Make It a účko zpět. Takže žádný all-in dopředu, byť možná měl lethal, možná ne. Asi netušil, hlavně o pozici třeba Vaskera, který už tam přichází. Tady je ještě jednou, jak umřela Tureta, srdce nehasnou a jak Karzy zabil Vaskera. Tam šel pro ten demoli, že tam umřel ten poslední minion. Neměl miniona a prostě umřel. Okay. Ale za první věž ve hře je to úplně v pohodě, jo. Navíc když jsou na ní ještě pláty, jenom to je to vtipně, tak je to ještě prostě víc. Odcházíš, do tebe mlátí Tureta, ty nemáš miniony a tak ti přiletí kvečko, to je zrýla, že jo. No, tady přichází lane swap, nicméně. Jste se tady myslím, že o tom bavili i minulou hru. Ty lane swapy, když vemeš tu bot lane Ture, tak přichází víceméně instantně. No. Ale i Karzy s Rufusem rotují po mapě, nezůstávají na tom botu, tam už je Make It. To je samozřejmě pravda, Make It poslaný teď proti Vondrovi na tu sidelinku. Tady na botlane, random zůstává na midu, Kai'Sa je ta, která je proti Morčemu a Morče má level 10. Možná tady zkusí trefit nějaký sneaky spell, ale on teď ví, že okolo něj může být Jejky a že okolo něj může být Vasket a ti už běží na to play, ti už běží dive od Morčeho, ten zapíná teď svoje W docela dobře do Jill Zenith Blade, ale já si myslím, že tady je to jenom tam otázka času. Morče ale docela dobře popnul ultimátku, tady je ta Solar Flare a Vasket ještě měl hodně životů na to, aby přežil. Ta trušet baráž ho netrefila, to bylo důležitý. Dive se tady podařil, týmu je Suba, Master se nehasnou. Teď musí opustit i midlane věž, protože dobrá ultimátka od Vondra poklírovala miniony, respektive pomohla je poklírovat, no a tak Lipánek získá aspoň Mountain Drakea. To je nějaká náplast, ale zdaleka si nemyslím, že taková jakou si sice nehasnou představovali. Hlavně mám pocit, že Serenox tam veme i tu top lane turetu. Má tam obrovskou waveku, já nevím, kolik ta věž měla přesně životu, ale má tam Makeyho. Make It takřka byl schopný sebrat tu bot lane, no a je to tak. Syrinox bere druhou věž ze hry, Esuba zatím o něco úspěšnější, ale Make It to hnedka tradene tou věží na botu. A dva draci, tentokrát to i Mountain Drake. A s tím Cloudem je to poměrně dobrá kombinace, ty můžeš rychleji rotovat po mapě, brát rychleji ty objektivy. Zatím poměrně dobrá práce od obou týmů, ale Jejky, tady hraje neskutečně dobře. Mu se daří v té early game nacházet ty killy, to jsou Hail of Blades, Rexa, jak chceš. A zatím se mu to daří velmi dobře. Fakt jo. Black Cleaver bude pro Jakeyho připravený za chvíli. 4-2-1, to je o jeden assist větší skóre, než by se mi líbilo. Každopádně Jakey rozhodně má dobrou hru a táhne svůj tým. No a Esuba obecně bych řekl, že je připravenější na tuhletu party, že přesně ví, jak hrát do botside, byť Karzy hraje Ezreala, velice safe pick na botlane, srdce nejasnou evidentně tušili, co se bude dít v early game, že budou opakovaně chodit divey na bottom lane, dvakrát to Esobě nevyšlo, byť teda srdce nejasnou nezískali nic navíc, Esuba získala pláty a jednou to taky nebylo zas tak dobrý. Tohle byl netrefený Zenith Blade, no a Karzy si myslím, že tady může vrátit Vaskerovi. No co po něm chtěl. O, zajímavý. Tady byl pokus o toho odchycení na Syrinoxe, ale nevychází to. Z Rufu se padá ten flash, Karzy nemá teď svoji ultimátku, takže nějaký úplně jiný all-in teď úplně nebude hrozit. Dokonce Morče běží groupnout? No, oni chtějí forcenout Turetu? Tady se bude hrát Aram. Nebo nějaký engage? Už to tak vypadá. What, bro? Oni chtějí siegeovat za pomocí Ezreala, který teď ale zdaleka není tak silný, aby mohli, podle mě. A on bude mít svoji ultimátku, má tam ready svůj teleport, když ten Gangplanku v teleport není úplně nejlepší, on chce mít čas, dát si tam ty barely a víceméně je pro něho lepší tam poslat jenom to účko. Ale díky tomu víceméně může vyklírovat třeba jenom waveku, takže to taky blokuje spoustu možností pro tým srdce nehasnou. Hele, je to zajímavý, každopádně Morče už je na botlane, už to tam farmí, už tam tlačí tu linku zpátky. Vondro prohrává 20 CS, což
je trochu důležitý, protože on přece jenom taky tam prohrál nějaký ten skirmish na top lane a taky nehraje na silné straně svojí mapy. Takže to si myslím, že je úplně v pohodě. A Klip poslána na top ze strany srdce nehasnou. Uvidíme, koho tam časem potká, mezi tím sledujeme engage a Karzy umírá pod vlastní věží, Rufus bude následovat. Dobrý dive od týmu Esuba opět. Se daří tentokrát na mid lane. Morče tady ještě dává ultimátku, no a Makeit společně s Morčem chtějí chaseovat nějaké ty killy, to se daří, tady padá shutdown na Akiho. Tohle bylo asi trochu velké sousto, co si tady Esuba ukousla, protože Irelius a Akali to jsou asi nejlepší čempové na to, aby ti tenhle ten dive otočili. No a společně s Kazixem, co si budeme povídat, když je tady izolovaný damage, tak Lipánek sebral randomovi úplně klidně půlku životu a to se stane i Wonderovi. Ace jde pro tým srdce nehasnou, ten dive na začátku vypadal velice slibně. No ale potom přišel Morče, potom přišel Makeit, přišel kolaps na 3-1, no a tragédie uhodila na tým Esuba. A tam byli nahitovaní všichni hráči týmu Esuba, neměli žádný cooldowny právě po tom diveu. A potom tam přijdou tři čempioni, dva asasini Irelia, který mají neskutečné poškození. A když nemáš vůbec žádný cooldowny, tak ten teamfight tady byl víceméně úplně zadarmo. Pro tým srdce nehasnou. A Esuba tady měla asi backovat mnohem rychleji. Tenhle dive byl možná trošku moc nakonec. Tenhle dive byl trošku moc. To je asi dobrý zhrnutí. Makeit ještě parádně vyflashoval scattered výkot random. A to Lipánek docela má damage, když je někdo izolovaný, je vidět, že ten Kazix pick v tenhle ten moment, když ti po mapě pobíhá pět náhodných postaviček, který všechny mají půlku životů, tak Kazix je úplně nejlepší pick na světě. No to je poskáče hezky, po kvěčku je a je to všechno super. To je pravda. No a teď tam máš 3-killovou Irelia, 3-killovýho Kazixe a 3-killovou Akali. Máš tam dva asasiny a i když třeba Serenox má poměrně dobrý zápas, tak se bojím o jeho zdraví v nějakém tom teamfightu. On ale jo, jakože hraje proti Akali a proti Irelia a proti Kazixovi. No. Ještě na Outlook se klikne na Jarko. Ale on pojede ten AP build, očividně. Takže takový to ten víc safe, no. To je ten build, se kterým může jakoby běhat okolo, jenom dávat kvéčka a AP Kaisa dává největší čas damage svojí pasivkou. Takže není úplně závislá na tom, že musí non-stop auto-atakovat. Byť to samozřejmě je ideální. A tak samozřejmě ty máš Youngplanka v týmu jako to hypercarryčko do late game, takže ty úplně nepotřebuješ ten full AD build. A samozřejmě tam budeš mít tu zóniu proti právě dvou asasinům, proti Irelii. Ale 300 goldů, už jenom 200 goldů difference. Mezi oběma celky, ve 20. Tolik minutě. Bounties, který mají na sobě Morče, Lipánek a Makeit. Tolik bounties, to kdyby Esuba zabila, tak to je spousta goldů, který dostanou. A tady budou chtít fightit. Protože je tam spawnutý třetí drak. No a tady první Lipánek možná i půjde. On už začíná. A velmi dobrá kontrola draků. Od týmu srdce nehasnou. A jestli ta partie bude takhle dlouhá, no Esuba teď neúplně rozhodná, jestli jít směrem k drakovi, nebo jestli pushovat mid lane a neudělali ani jedno. Tohleto se jim trochu vymstilo. Srdce nejasnou tady získali maximum správně, neumřeli na mid lane, ale ubránili tu turet, což si myslím, že je docela dobrý bonus. Kdyby Esuba byla rozhodnější, tak možná tu turetu pushne. No ale ty víš, co se objevuje na mapě po 35. minutě, hlavně když máš tolik draků. Až za 15 minut, o tom se budeme bavit za 15 minut. Já vím, ale musíš s tím samozřejmě vždycky počítat. Vždycky čekáš na to, až to budeš moct říct, ale od začátku, od draftu prostě. Tam jdou bany a ty přemýšlíš o tom, jak řekneš, že Elden Drake vinkondice. Ale když máš tři draky a sbíráš to víceméně na spawn, tak je to dobrý říct. Protože fakt je to dobrý říct. Fakt jo? Tak dobře. A ty to neříkáš, takže to někdo říct musí. Můžeš to říct ještě jednou, jestli chceš. No za chvilku, až třeba ve 25. minutě. Protože teďka to všichni ví, tak až to trochu zapomenou, tak já jim to zase osvěžím. Jo, dobře. Jestli myslíš, že to je cesta, jak prorazit. Tak jo, tak jo. Ale musíš si teďka dávat bacha třeba ale na barona. Ale spíš na to je strašně silný split pushry. Na straně týmu srdce nejasnou. Morči má 3-1-3, Makeit má 3-2-4. Oba dva jsou na svých power spajcích. Morče má dva itemy, Makeit má dva itemy, teďka oba dva dokonce společně míří na linku, možná pokus o zabití Vondra, možná pokus o získání kontroly nad dalším drakem, který bude za 3,5 minuty, což je delší timer než jsou Vardy, takže to asi úplně není ta varianta.
No, hlavně ta 1-3-1, on random má heal znovu a Make It má teleport, což je strašně dobrý pro tým Srdce nehasnou na tu 1-3-1, hlavně Make It je teď mnohem silnější než random. No, já si nemyslím, že on kdykoliv může random contestit 1-1 proti Make It, vzhledem k tomu, jak Make It hraje, jak chytře a dobře dodžuje randomový skillshoty, Syndra je na tom přeci jenom závislá, Make It navíc má stopočky, takže se no, úplně tam může vyhnout tomu burstu, který Syndra dává a pak ji úplně zničit. Tohle to není 1-1 matchup, který by random chtěl vzít. Oni se tam ve dvou grupou, možná se pokusí zabít Vondra, který má zatím jenom Trinitu. No, je to tady. Je tam replay, please fix this. A Vondro tam umírá. Na ten setupnutej dive, který si tam tým Srdce nejasnou připravili. Aha, dobře. No a teď co Jeky s Vaskedem, oni jdou flank, na otázka je koho vlastně flankujou, Jeky tady jde dopředu, používá dokonce účko dopředu na Karzio, ještě stopočky Styrinox, taky skrz svoji ultimátku, jde in, no ale Karzi tohle to všechno přežil a najednou to jsou hráči Esuby, kteří začínají umírat, Vaske s randomem musí zdrát zpátky, najednou Morče tady má easy stun, tohle byl perfektní dredge line od Rufuse. Ten zatím taky hraje velice solidní party, no a Srdce nejasnou opět získávají nějaký fight pro sebe, dokonce Pinguina, Barona Nashora. A tam chybí čtyři hráči týmu Esuba, co s tím random sám zmůže, navíc bez summoner spellu, ten bude rád, že si vyfarmí miniony na midlane, na Srdce nehasnou. Tady mají tempo zápasu pevně v rukou, teď získají pro sebe Barona Nashora, random s tím vůbec nic neudělá. První baron téhleté série. Abych se nedivil, kdyby klidně zkusili počkat na Make Ita, který bude za 5 vteřin, oni to samozřejmě udělají, protože vidí, že random backuje na midlane. No yep. A je to baron pro všech 5 hráčů. Takže i Make It si ho poneká, má pořád svůj teleport ready. To je samozřejmě hrozně důležitý, protože, jak jsme říkali, 1-3 na komp. Vzkazík jsem na gangování Sidedirect. Genius! Je to tak. A hodně se mi líbí, jak je tým Srdce nejasnou schopný exekuovat ty teamfighty. Jak jsou schopní si setupnout takovej dive i právě proti týmu, jako je Esuba. Musí hrozná sranda hrát proti Akalis i Rally. Gangflanka. Když tam Kha'Zix někde. Se on baví. No ještě tam někde Kha'Zix, ten tam ani být nemusel. No a ale i Karzy zahrál tenhle teamfight výborně. Mícený Jaky šel hodně dovnitř pro to, aby Karze byl schopný zabít, ale nepovedlo se mu to. Karze tam byl potom schopný v tom dlouhém teamfightu rozdat spoustu poškození se svým Ezreelem. No a powerplay pro tým Srdce nehasnou. Další drak se bude spamenovat za 50 vteřin. A zatím dle možná očekávání pro některé zase ne. Tým Srdce nehasnou tady určitou tempo teďka zápasu. Přichází true shot baráž. No, snaha odčesení Morčeho, to se podaří. Tady dokonce Jeky kástí účko, shutdown, padá na Morčeho. To je ta velká bounty, nevím kolik tam bylo, 250 goldů. 450 bounty, 450, to je hoca a hodně, co si budem povídat. Tady Vaske dostává root, musí utíkat. Tady už to Esuba víc nezíská, Srdce nejasnou. Aspoň na midlane jsou určitě silnější, co teprve na botlane, kde je Akali, Make It, totálně nekontestěný push. Ale dobrý pick na jednoho ze sololaneru, na to si musí Srdce nehasnout dávat větší pozor. No ale bude se tam spavnout další Drake, na tým Srdce nehasnou, už jsou kolem něho, takže si připíšou Oceana, ten už sice teď není tak důležitý, ale je to další drak do sbírky. Abych to řekl, je 25. minuta, 4 draci, ale já si to chvilku ještě pošetřím, Romane. Už jsi to nakousl, takže se to počítá, já ti udělám čárku na seznam tvých hříchů. Na seznam mých... Budeš mít vytetovanou na rakvi, nebo jako vyškrávanou. Jo, na seznam mých Elder Drake win kondicí. To zní hezky. No jako tak počmaranou rakev, jako to nikdo mít nebude, no. No. Ale vacha, tady Make It pushuje docela agresivně, přichází tady basket. No, jenom... že by znovu odchycení na jednoho ze solo laneru? Ne. Make It reakoli. On má účko, on má flash. On by se dostal z jakéhokoliv nebezpečí a Srdce nehasnou jsou v pozici, aby případný chaseování Akali potrestali, což je ten hlavní důvod, proč se Esuba rozhodla do toho nejít. Oni jsou teď grupnutí kolem té topside, tam zbývá ta poslední tier 2. Oni se vydávají na midlane. A Morče pushuje zatím solo. On do těch věží máš strašně obrovský poškození. Hlavně když seš ahead, máš Barona Nashora. A máš tam ty dva Mountain Drakey. Přichází několik pingů. Siegeování, to je botlane inhibitor. Dokonce kamen baráž byla použitá na vekvírování vlny minionů.
až tolik zdrojů musí Esuba investovat do toho, aby vlastně neprohrála. No a tím, jak bude Karzy sílit, on už teď má 3 itemy, to je docela dost. Tak bude sílit i ten Siege a není to jenom Siege, co má jí srdce nejasnou ve svém arzenálu. Je to hlavně neuvěřitelný dive. Speed push potenciál, který teď potvrzuje třeba Morče, když se najednou nenechává odchytit, tak už to Esubu stojí turetu, teď musí v 5 lidech bránit svoji vlastní bázi. Podívejte se na ten pohled, která se okolo Esuby utahují okovy okolo jejich báze. Karzy tam posílá jeden pouk za druhým, Esubáky to stojí hrozně moc životu. Sejnok se tomu vůbec rovnat nemůže, to je jeho jedno vtipný W, který tam poslal směrem k hráčům týmu Srdce nejasnou, nezmění vůbec nic na tom. No, on trefil Lipánka, který má Mercury, který tam má docela dost životů. Má tam hlavně Death Dance, takže no, se dohýluje zpátky. No, to bylo spíš tak jako na ukázku toho, jak málo toho Esuba v tenhle ten moment dělá. Nikit skáče dopředu po Vondrovi. Jedna rotace cooldownu, ovšem bez ultimátky a tady je odchycení. Tady je snaha Srdce nejasnou získat ten dive. Už tady skáče Morče, už tady skáče i Makeit. Je tady ale zastunovaný Makeit, ten teďka musí zapínat svoje topočky. Srdce nejasnou chtějí jít dopředu. Makeit už tam skáče, už tam čistí tu backline. Jeden kill padá i pro Ezreala. Dobrý dredge line od Rufusen, ten by tady mohl zemřít, tak se i děje, ale Srdce nejasnou pořád úřadují v bázi týmu Esuba. Jejky tady padá na Karzyho damage, tomu vůbec nevadí, že se nachází uprostřed nepřátelské báze. Renom tady nemá vůbec žádnou manu, no a tak si Karzy společně s Makeitem můžou dovolit skočit dopředu, to je shutdown na Syndru, no a Srdce nejasnou tady můžou zkušit finish. Podívejte se na ty dev timey, 24 sekund na Vondrovi, 40 sekund na Randomovi, tohle to bude verní v sérii. Ale Vaskir bude up, já nevím, jestli tady budou chtít pro ten finish, já jsem se spokojí s jedním inhibitorem. Alright. A udělej, daj si reset, udělej si vizi kolem barna na větší Ashura. Mentální damage, když teď nevyhraju ještě. Jo, jakože zničím víc, aby na všech frontách. Aby v druhé hře byli ještě víc tilted hráči Esuby a měli jednodušší. Ale nevím, ale tohle to vyšlo parádně. Je to zatím jeden inhibitor, je to v úzovkách jenom 6000 gold lead, vzhledem k tomu, jak ta mapa vypadá, je to to, že jsou napušovaný vlny minionů úplně všude, tak je to jenom 6000, ale Srdce nejasnou vypadá to, že mají otěže pevně ve svých rukou. Oni si říká hlavně udělají tu vizi kolem barona, mají tam ty dva mountainy, oni ho forcenou docela rychle. A hlavně mají tam ten inhibitor pušnutý na botlane. A je to ta river control, která je už třeba i hlavně na board hodně ceněná. Tam to můžeme vidět, že více ten, kdo ovládá ten river, má kontrolu nad tím zápasem. No tak ovládá River, nevím, jestli to je úplně relevantní v momentě, kdy Srdce nejasnou teďka 5 minut stály u nepřátelské báze. Tak jako River Control ale mají kolem, tak nějak implicitně. Když tam jdeš na Barona Nashora, tak jako by ten chápu, River Control je ten jenom, ta důležitá věc. Jenom, že to tak nějak samo jde s tím, jak Srdce nejasnou hrají a taky s tím jejich team kompem basket. Tady jde hodně deep, padá tady Solar Flare. Je tady docela dobře zastunovaný Morčan, on má Sterak, on má ještě pořád docela dost životů Lipánek. Ten se s tím vůbec nemá, že skáče dopředu, zabíjí Vasket, no a Karzy může čísovat dál. Karzy hraje Ezreala, to je perfektní hrdina na tuhle tu práci. Podívejte se na pozici Makeita. Esuba si tady zachrání jejich vlastní životy, problém ale bude s Baronem Nashorem, ke kterému už Srdce nejasnou míří. A tam nemá Esuba vůbec žádnou vizi. Ale Esuba si pošetřil nějaké ultimátky, mohli by to zkusit? Ne, padá ping na red buff. Srdce nejasnou získá dalšího brana v tomhle zápase. A tady šel Vasket hodně deep a já mám pocit, že oni víceméně kolnuli, že musí zkusit něco udělat. Nebo právě kvůli tomu, že tam neměli dostatečnou vizi a zápas víceméně prohrávají, tak chtěli něco forcenout, chtěli to zkusit. Takže aspoň ten pokus se cení. Ale tým Srdce nejasnou tady z toho vychází mnohem líp. A Karzy hraje výborně, ale musím říct, že hrajou všichni výborně. Ano, souhlasím s tebou. I Lipánek, kterýmu ta early game podle mě úplně nevyšla. Myslím si, že to bylo dost daný tím, jaký ho hrajou čempiony. Že prostě Rek'Sai je daleko silnější v early game než Kha'Zix. Tak tohle to vykoupil. No a co tím a si, ale... i Makeit hrajou výborně. Ono šlo o to, že tým Srdce nejasnou, všichni říkali, že je to hlavně tým orientovaný kolem Karzyho. A že třeba Esuba má lepší jungle mid lane duo, mají třeba... Vondro, když hraje na lanu, tak je hodně velký beast. Ale tady jde vidět, že kluci prostě v pěti hrajou vážně výborně. A no, to že i individuální se na inhibitor, ne? Který Srdce nejasnou už pomalu berou. Karzy tam rotuje jeden mizik a tak za druhým. Morče má docela dobrou pozici na kraji. Makeit je na top lane úplně nekontestěný. Tohle je pomalá smrt týmu Esuba v přímém přenosu. Podívejte se na ten kanon, ještě jeden auto a tak zničí inhibitor.
To se stane právě teď. Kdyby to na midlane padá, kružně použitý účko random zapíná stopočky. Tady v obležení hráčů srdce nehasnou. Ještě Dredgeline Hokitano a tohle to je mrtvý midlaner týmu Esuba. Synox Light skáče dopředu. Ale ten fight nevypadá pro Esubu zas tak špatně, dokud ovšem nepřišel dopředu Make It. A ten získává pro sebe double kill. Další kill jde pro Irelia. Morče s Make Item. Tady tenhle zápas je jejich skutečně. Možná je to tím, že v každém fightu přežívají jako poslední, že tam získávají ty killy, protože jejich čempioni jsou k tomu uspůsobení, ale teď získají nepřátelský Nexus a vedení. Tentokrát už definitivně v sérii 1-0. Srdce nehasnou, vedou proti Esubě. Je to tak a tady opravdu srdce nehasnou, jdeme 1-0 a poměrně v early game ne za stolik přesvědčivá hra, ale potom jsme mohli vidět ten pohyb na mapě, to jak kluci dokázali hrát, jsou tam ty zkušenosti ze zahraničí. Je vidět, že oni více dělají, je vidět, že jsou, i když jsme říkali, že neskrimovali, že SB je připravenější, takže ty zkušenosti, co mají a jak jsou individuálně talentovaní, že to jako příprava očividně stačí. Ono, když máš tolik zkušeností, tak ten shot calling zvládáš, máš zkušenosti se zahraničníma trenérama a řekl bych, že když vyhraješ EU Masters, tak asi víš, co máš na té mapě dělat a tady to šlo hodně vidět. A byl to i Lipánek, který věděl, co má dělat, bral tam ty draky, bral tam ty objektivy a ty teamfighty vypadaly přesvědčivě. Já jsem hrozně příjemně překvapený tím, že Srdce nehasnou nehráli botlane centrickou kompozici. Že hráli 1-3 jedničku s Makeitem a s Morčetem na těch hlavních rolích a že ji zahráli perfektně. Mně se to fakt hrozně líbilo. Jsem zvědavý, co přijde další hru, to už se zjistíme po krátké pauze. Hráči si dej trochu oddech, připraví si na další zápas, no a my půjdeme zase s Honzou zpátky do draftu.